Ahoj, lidé dobří, tak se na to podívejte. Ti dobří lidé, co mě neustále zahrnují svojí štědrostí, tak nelenili, sedli do auta, naložili ho a přivezli mě zásobu vody. Podívejte na to, jakou zásobu vody mě přivezli. To jsou tak úžasní lidi. Tak úžasní lidi jsou to. No, tak aspoň kousek o radosti, že jsou na světě tak hodní lidi při těch problémech, co na nás tady spadly. Tak lidé dobří, já vám přeju, abyste kolem sebe měli taky takhle dobré lidi. Mějte se všichni pěkně. Ahoj.